asi z moře. Nevím, jestli je to významné, ale... Ale budeme slavit Silvestra. A to budeme slavit bez ohňostroje a bez šampaňa. S příchodem nového roku se něco velmi, ale velmi významného stane. Už jsem říkala, že nevím, jestli je to významné, ale poslouchejte mě chvíli. Budeme slavit Silvestra, přijde nový rok, ale dneska má narozeniny Vanda a zítra Ofélie. Správně, dneska mají narozeniny Vanda a Ofélie. Vanda má dneska 30 let. A Ofélie? Jo. Aha. Ofélie. Není tady. Není tady. Ofélie. Není tady. Tady. Ale byla tady, že? Amando. Co to je a kde se to tu vzalo? No, Je to... to je naše záchrana určitě. Oui, satelitní telefon se solárními články. Přechodě o dolném kufříku. A je to z Rodrigueze. Bylo tady před chvilkou ještě inventární číslo, a to já poznám. Já jsem byl vedoucím technického úseku inventární komise. Inventární komise technické, to prostě jsem to vím. No, to prostě. Počkej, jako to je telefon a tím jako, že můžeme někomu zavolat? Oui, oui. Po dobytí baterií, když to bude fungovat, můžeme zavolat komukoliv, kdo nás uslyší a potom třeba i zachránit. Moment. Chcete říct, že tohle všecko měla Ofélie v tomhle baťohu a klidně si tady s tím pozdravě, jo? Pozdravě. Rychlá porada. Ofélie. Je-li to fakt? Lukasi, vyběhni na nejvyšší horu, dobít baterie, volat pomoc 112. Hop. Kdo tu udělal takový model? Ofélie, stůj! Vaničko. Je jsi naivní a nezodpovědná. To vím už dávno. Ale že jsi naprosto tupá, to jsem zjistila až teď. Ale Vandičko, já jsem si... Vždyť v porovnání s tebou může jít ta Luisa hned klidně do Mendy. Za všecko špatné můžeš ty. A kdybych nevěděla, že jsme jedna krev, zavřu tě do laboratoře a budu zkoumat původ tvého živočišného druhu. Darwin by se asi divil, z čeho všeho vzniknul člověk. Mlč! Za všechno špatné můžeš ty! A než tě zavrhnu, jako sestru, chceš snad něco říct na svoji obhajobu.